Vaničku. Dáme pryč. Tohle má? Takhle? Vole. Dobrý. Chceš mi radit, vole, ty jsi tomu zkušený. Tohle by ti kluci nedali, no, bohužel. Taky to je nízký, viď? Klacíčky. To se nám bude. Ale já tady nemám jak vyběrat. Tady už jo. Zase na mé straně. Jak je to daleko, neříkali? To je 4 km. Já mám takový tušení, že to tam to bude krásný asi. To mám nechat kola tam, ne? Nebo co? Jo. Nebo pojedu doleva. Doleva. Ne, protože teď mi je to nějaký případ, ne? Pouštěl na vodu. Ty vole. Teď se tam smějem, ale. Jezdí tady, víš, traktorama nebo něčím, protože... Prvý, já to nešlo i Rudy. Máš je tam? Jo. No, to jsou oni, ty já znám. Jsi měl včera v palci. I ten klacek se mi vůbec nelíbí, jo. Ono, když se jde pomalu, tak to asi dobrý, rej, ty klacky. Netef.
myslíš. No, takhle. Je předoleva, ne? Co tady? Vidíš to? Něco jsi naučil, už si umím to docela najít cestu. Ten klacek je na píču. Větvička. To vypadá, že tady teče z dvory, viď? Jsi doleva, ne? Co? Ne, jsi došel tam. Jo? Když jsi zdej? Napravá, tady krásná, ty vole. Mezi nožkama projedem. Trošku to obědem takhle. Teď se rozhodl být, jo? Oberem klaciček a pojem doleva. Však tady nahoře může být někde přehrada, mi řekni. Tady máš to z vody.
jako kráva, ty vole. Slalom asi, anebo budem od... Tam se nevejdem. Jo, to k tomu patří, kamaráde. Možná se tam najde, ale... Najde. Ty vole, ale tady to je špatný, ale... Krátce pojedeš. Tam doleva myslíš? Tady pojedeš kam tu, ale tam. Tut, na zdraví, ty král. Ty vidíš nějakou lepší cestu, já to? Aha. No to nejde jít pomalej už. A kam mám jedem? Tam asi, viď? Už tam můžu? Tady nemůžu, viď? Já tam totiž nevidím, no, musíš mi říct. Ten čeká na tebe, ty vole. Ty krávo, ty vole. Tak já vím, že ty jsi, tebe, pro tebe to jízdejí, ale pro mě, ty vole. Komu kdyby dojeli. Ty vole, a pak tak to teďka tady nechte. Krásný, ty vole.